Zahrajem Bravu a nejsem tady sám, jsem tady s Mílou. Čau, pozdrav Míla. Tak, já už se tady napaju na Bravu. Jak dneska dlouho budeme natáčet to video? Nevím. 10 minut? Asi. Tak jo. Nepřijmu to. Budu hrát s tebou jako frajele. To nějakýho makaladna Už se nebudu. nám to načítá, dělej. Jo, doba Wi-Fi. Já jsem tady u něj totiž, tak ono tady mi ta Wi-Fi nefunguje. Tak já ti napojím, tak dobrý, to už mi napojil. Super, já si jenom dám jiných brovera. Dá si jiného brovela, Dám si toho. nového jako. Máme ready. Musíme to dát, počkej, my máme ten fotbal vlastně. No máme fotbal. Máme to duo, že jo? Jo. To jsme dáme. A to chci, že to golfí, jo? A to dělám, že to smutné. Tak naskočíme to na hodinu nebo Ne, hodinu zase asi posle. Ty asi nebudeš youtuber, ne? To se jenom streamu třeba hodinu. Počkej, nějaký šípek. Bude zabít, jo? Ne, to není dobrý, to není dobrý. No tak to jde. Au. Dobrý, dal jsem ho. Ne, zase něco. Tak jako popím. Bude to asi dobrý. Tady je pizza. Pojď. Všichni. Nebude. Tady smalík mě nezajímá. Ne, jsme super schopnost, kámo. Ale dali jsme to. Nevím. Hej, jsem si to. Je to úplně dolů. Tak to tam nejde slyšet. Jsi dal ok? Jo. Já si slandu. Promiň, no, musíš. Pojď dát ready. Už to natáčíme 2 minuty. Jo, tady to vidíš. A ty, Už jestli to... 3, no. Hej, tak to vyhlám znova, když jsme to předtím vyhláli a Tak doufejme. když to vím. Musíme bourat, ty víš co ty. Ty daně. No ty expy, no. Ne! Já jsem umřel. Utíkej, já jsem umřel. Neboj se, já prostě. No, bojím se. Neboj. Ničeho se neboj. Boj. No, teď se boj. Má strašně málo životu. To je blbý. Jo, že to je blbý, tak už. Je to hej, tady další. Bombardí. Hej, jsou nás jenom 4. 3 aspoň. 4. Třeba to bacha. Já vidím. To dáme. Já po něm házím bomby. Neboj, já jsem ho nachytal. Skvělý. Musíme ty 2 zabít jako. Dělej, zabij je. Šipni. Jo. Dobrý, ne. Já utíkám, já mám strašně málo. Já je tu byla. Dobrý, já už mám hodně. No, Ty tak. si chcípnul, že jo? Tak to není dobré. To není. Co, kolik má? To jsem neměl šanci, on měl 12 těch expů, nebo co to je. Ale to jsem neměl šanci. Okay. Tak to je platné, ale fakt. Já jsem chtěl. Teď jsem konečně chtěl dát tohle. Nebo dám jiného panděla. Hej, ono to je znova od začátku ta pohádka. Ještě jinýho brovera. Hej, když se Aladina. Proč? Protože já se šetřu na Larryho, dělej. Dneska dáme Larryho, lidi. Dneska já získám Larryho. Já vám ukážu, Super. že chcete vidět, koho mám. Jo, on má Larryho. Ano. Čau. Počkej, on to nevidí, no, má Larryho.
Já tančím. Já si dám tohle. Co to počkej? Buse si dám. Tak šup, dej ready. Jo, už si. No to je fakt doble, teď to Ne, vyhlém ne. asi. Lidi, Možná. možná. Kdo tu máš stejného paňáka? Já nevím. Je na blízko. Já mám na blízko, no. Luka, jak máš na blízko? Takhle, Jo. bacha. Ne, já mám hodně na blízko. No to vidí. Já mám strašně málo. Ne, já jsem umřel. To je jasný, to To jsem lidi nemohla dát. ne. To se nemohlo dát. Jo. Já jsem úplně zapíškal na to píšťalu video. To je prostě. Hej, kolik jsi měl minus a 2? Mám Já minus. měla asi. Asi dám lidi ty dvojčátka. Čau. Very ho dáš. Jo. Kámo, hej, ploč, koukej, Bobe, já tam mám 3 blákové. Aha. Takže, teď jsem, Andajo, everything fanajo. Jmenujeme nejsou identity a season. Hej, nechme to. co nám 3 aspoň, vidíš? Nevidím. Jeden bláka a ještě mám jednoho. To vidím. No já to nedám. Snažím se na něj jít, ale... Já se k tomu nedostanu, já to mám to... Jo, ne, nedal jsem jinýho. Nahází to hlavně na mě, ale chcípnu jsem. Skvělý. Dělej, ty vdaje. Běž, utíkej, já se za chvíličku spawnu. Jo, už dobrý, nemusíš utíkat. Tam nemu choď. Tam jsem ti dal. Okay. Já jsem. Vážně jsme už připraveni na oduši, na výuši, na lepení svědomí, tak jedem! Šup, jedem! Slyšeli jste kocoura? Já bych tam Naštval jsem se. Dobrý. podle sebe Umřel jsem. Lidi, umřel jsem. A se vidí. Mortis. Jde potom, jo, ještě po tobě jde dvojče. To už vůbec nemohu. Zabij ho. Dobrý, já jsem ho zabil. Já jsem umřel. Tak co? Já mám 0, ty? Taky. Aspoň něco. Aspoň, že to není mínus. Já jsem ho chtěl dát. Víš, kolik jsem já? Já mám to 0 minus. 0 minus. Já mám mytika. Jsem si dala. Já taky. Já vím, že Mortis je mytik. Oba dva máme mytek. No co? Tak a manky není mytek. Je teda. Je. A Kit je legendary. Legendary, ty neumíš hrát. Legendary. Mortis prostě. Mortis je blbej. Ale, Je na blízko, no. ale může zas utíkat. Já vím. Ale zase na blízko. Ne, já jsem umřel. Tak to musím utíkat jako. Ty tam stojíš. Utíkám. Ty tam stojíš. Kolik máš? Jak jsi to udělal? Nevím. Já odjíždím. Na Havaj. Návaj. To je můj Havaj. Ale proč řveš? Tak nervy hlavně. Kolik mám životů. Nebo já ho zabiju Barleyho. Chcipni. Barley. Chcipni. Zabil jsem Barleyho. Jsme třetí. Třetí. Ty máš a koukej kolika. Hej, koukej, jak tam skáču. A jak to, že tam ne?
A dáme tohle. Mě bolí lůz. Já dej update, to se všimli. Že to je ta nová keta. A už jsou, máš tu bláchu, já ne. Jo, mám bráchu. Tak se těš. Těš si na peklo. Ale proč ty nejdeš? Nechodíš prostě. Ty si jenom pomáháš tím mečem. Čím kde jdeš? Zabil jsem. Tady to vidíš. A zase jsem chcípnul. Proč tam jen stojíš? Proč stojíš na Havaji? Oni s tím máme. No ty už byl... Ne! Jak? Tohle jsem tomu... Pomoc! Ne, Magí! Já si kosím. To jsem ale nemohl dát. Kolik máš? Koukej. 1 minus. No. Já to vidím. Ingede. Tak ještě 4 minuty budem natáčet. Já si Nedělám. koukej. Nebo dokud nezískanu toho Larryho, no. Nebo já nevím. Bece tady budeš a ty... Nebo já už bys to ukončil, tak pozdrav. Ne! Jo, Dokud nebudeš mít tu hvězdu. ty jsi... A položíme je. Tímhle. Dělej, já. No, not out. Oka. Jo. A Jako- já si dám pam. Pem. Pem. Pam. Pem. Pam, pem. Pem. Páneš. Pánev, pem. Já chci. Jdi. No, já už jsem chcípnul. Vážně to hledáme. Jak my plně jsme vystartovali. Přežijte! No, doufám, že přežiju. Knot out. No, nepřežijete. No to nepřežiju. Tak musíme dát jinou mapu. A nebo Vážně já už knot out nebudu hrát. dáme silnější paňák. Je, paňák, určitě, hele. To je Brauver. Tohle je, hele, určitě silnější, hele. Mám aspoň podním požádku. A já si dám toho Franka, toho mám mega rád. Toho mám mega dobrýho. Já za chvíli mám Franka na max. Já zase mám tu mašinu. Vážně. Jo. A ty už za Franka moc nehraješ, co? Nehraju vůbec tako. No, proč ne třeba? Já si nemůžu na něm držet dietu. Jako. To není dieta. Ale taky nedržíš dietu. Pem teda. Na pán. No nedržíš na něm dietu. Teda nedržíš na ní dietu. Na ní. Hej, dobře, já ho nechám. Ne, já ho Hej, nenechám. ne ho. Tě zabiju, neho. Proč? Nech ho. A proč ho mám nechat? Tak ho Savčo. Hej, ne, tak ho... Mám ho zabít? Jo, já ho zabiju, protože už mě štve jako. Ty taky jako. Ten blázen. Ty blázen. Už mě štval, takže jsem ho zabil. No jak jsem ho dělal? Ne já? Jako, ale nejsem trochu hloupej, ne? Tak ten mě naštval. Ty prostě ho bijem. Jo, my drtíme, že jo? Jo, mi je úplně. Ty si, no, už ho nedrtíš teda. Ale dočil jsem jako, veď. Jo, už mi žádný nějaký smajlíky na mě nebudou fungovat. Ty kámo. To Jsem nejlepší. Já jsem čekal, že s Frankem to vyhrajem. A ty víš, co máš vůbec. Rare. Mytik! Cože? Proč děláš si ze mě prdel? Z Mytik. Rare.
Počkejte lidi. Tak už jsme tady. Hele, já mám hvězdu, tak co se stane? Rare. Aspoň super rare. Rare, no. Dust for master. Koukej na co mám. Takže se třím na hvězdu a potom budu mít 100, potom budu mít možná Larryho. A já ti ukážu něco. Ne, to nebudu mít Larryho. Koukej, Bobe, já jí 9. 11. I bude. Koukej. Jemu je 11. Někdo čuká. Počkej, my tady přece spíme. Ne, ty to děláš nohou. Že jo? Ne. Počkej. Ty to děláš nohou, si děláš krču, ne? Koukej, to jde slyšet. Koukej na nohu. A já si říkám, co to je, ty jsi žmán. Ale to hustý. Ale asi máš smůlu. Chceš udělat vajíčko? To nebolí. Teďka mi ho udělá, že to kšuplo. Ne, to má kšupnout. Je to umím, koukej. Počkej. Ne, musíš to mít takhle, pane. Takhle. Ne, tak pojď, ale dej si toho jiného. Ne, Jo. já tam mám ti jen 9 a tvý je 5. 3, ale dobře, no. Mám ti na ní koldy jako. Aby se nehádal. Já nechci kit. Já chci... Máš můj. Já jsem přešel. Shelly, jo. Vítám ten cizince, mé jméno je Shelly. A já budu se, Bobe, klidně nemusíš se být. Já jdu do lakve. Šili šumaješ. A ty si chcípnul, co? Já jdu dát. Ne! Si děláš. Tak to jsem... Ne, to jsem chcípnul. To jsem... Každý jako, ale... Jako dnes blázním se z toho, že jo, ale... To kit. Nechte mi někoho za... Tak to nepotřebuješ. Ale budu mít čupačku. Easy. Tak teď jdeme... I kiss. Ne, no. Aladina, jsem zabil Aladina. Až Easy, že jo. lehký. Nechali jsme jenom jednou vyhlát. Jo. Jinak pohoda. My jsme je chtěli nechat, že jo. Je pohoda. Aby si mysleli, že vyhrajou. Ale je to pravda, že jo. Jo. A oni... Ale koukej, co mám za chvíli. Ty to máš taky? Co? Koukej. Já mám ale hvězdu, ty máš prachy. A pokoukej. Už mi týká, co ti z toho padlo? Tak já ti to ukážu. Ty nevíš? No. Hele, asi bych sem neměl křičet. Já vím, co ti vlastně padlo. Tohle, hele. Vážně? Jo. To bych byl mega naštvaný. A Dej ready. kdyby mi padlo ten. A teď, kdyby mi padl, to všechny kanály. Vypaňáky a já. Brauvery. Blauvěry, žmutované a já. A ty. Teď mě vytočil. A teď, kdyby si to... Ratatuj. Ratata. Znova mě necháme vyhlát. Jo, tak jedno potřebujeme, že jo, aby si mysleli. Nebo možná to dá, že jo. Jo. Ale teda není to moc možný. Nech se zabít oni. Jo. Jo, a teď jim A ukážu. budu zachránce. Já až budu mít super schopnost. Tak na ně Kecám. Já potřebuji super. Fangdo, fangdo. Vyhrajem. Si
Sigma. Ne. Sigma. Cože oni jsou? Jak to ale? To není možné. Co? Tak jsme si to jenom mysleli, nesmí mít minus. On je nejlepší. Ty máš 0 a já 3 minus. Ej, ale já mám kit. Musíme se... A jak tam já mám? Ale Potřebuji nějaký peníze. Ale víš, že teď máš o tom mít ty prachy. A koukej, baba, koukej. Já potřebuji jenom dvě pohárky. 2 pohárky a jdu pod pustou. A ty? Já jdu taky. Ale víš, jak tam jdu? Oni tam... Taky nám je mak. To vím. Jsem slentěte. No já bych... Ej. Já jsem se málem kvůli tomu chcípnu. Jak jsme... Ale už nenecháme vyhrát. Teď jste mi ukončili kariéru. Kariéru. Tak teď. Tomeku, to pomne, za to si zaplať. Za to si fakt zaplatíš. Nej, Max mě zabila. Zabij ji, pro boha. Zabij tu Max. Easy. Zabil Max. No, Teď to vyhrajem. doufejme. Teď jim ukončím kariéru. Jim ukončíme. Bude s Bobíkem. Všem, kdo... Ahoj. Max umřela. A kámo. Dobře jsi dal. Ho. Já jsem si dal trošičku zvuk. To smáli se. Yes, já mám výjezdu. Co vypadne schválně? Koukej, jo? Já už si je to rare. Já mám zapmany. To je na prd. To je na nic. Tak tady bych to ukončil. Tak ukončíme. Tak řekni ahoj. Čau lidi. Tak já bych to ukončil. Tak čau. Čau.